Nejhorší věc, když sereš a teď to hovno do toho hajzlu pustíš moc zprutka a prostě ono ti to vošplouchne ty koule, ty vole. To je prostě úplně nejhorší. Já jsem chtěl točit video Bratříček versus Vávra, dokonce mám tady na to i sepsaný scénář, ale nakonec vošplouchnu ty koule, hele. Protože já už, jakoby já na to nějak nemám, na ty reakce, nebo já nevím, já musím něco změnit, nějaký koncept, protože tohle prostě nikam nevede, hele. No.